get some tequila. Takže vlastně lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám informačku ohledně soutěže, je to doplňující informačka, jelikož jsem v minulém videu neřekla podstatné věci a lidi moc nečtou ty komentáře a ten popisek, takže to radši řeknu. Nicméně nejdřív chci upozornit na chyby, co děláte, když mi posíláte ty e-maily. Tady máme ukázku toho, jak se to posílat nemá. Zkusím zamazat ty jména, ale zkusím vám popsat nějak. Holčina tady napsala nějaký Joli 550 SSO, Aneta něco, jo, a jméno na SSO, a pak to jméno na SSO, a pak účet, a napsala mi dokonce i heslo, a lidi, já po vás nechci heslo, ani e-maily, to, když vyhrajete, tak se domluvíme, zavoláme si na Skype nebo někde, a domluvíme se, jak to uděláme, nepotřebuji vaše e-maily, a jestli teď tu holčinu okradou, a ona mi řekne, že já jsem tu ukradla, protože mám její údaje, tak se asi půjdu zastřelit, protože já jsem nechtěla po vás údaje, takže jestli jste mi je poslali, tak já s tím nic neudělám. Já jsem nad tím akorát upřímně protočila oči a šla jsem dál. Holčinu jsem zapojila, i když ten e-mail takhle vypadat nemá, ale nicméně je tam to podstatný, takže tak. Takže takhle ten e-mail opravdu vypadat nemá. Pak je tady další, kdy holčina napsala jméno, co má na YouTube, a pak jméno na sesku. Bohužel to napsala na dva řádky a mně se to špatně kopíruje tady do LibreOffice. Takže potřebuji, abyste to psali takhle, přesně takhle, holčina napsala svoje jméno a svoje jméno na sesku, nebo komu to chce dát. Pokud mi chcete něco k tomu napsat, tak vlastně to napište dál o ten řádek a nepište to dohromadu s tímhletím, protože mi se to pak špatně kopíruje a věřte mi, že když už kopírujete 150. e-mail, tak už jako to, už vás to začíná štvát, takže v tuto chvíli můžete vidět, že vás je už v soutěži 400 a z toho to pochopilo asi, já nevím, polovina, takže prosím, abyste se na tohle dali bacha. Byla holčina, která mi poslala e-mail, kde bylo napsáno natalia.cz/nataliadogbridge. Jako, cože? What? Takže to se omlouvám, tu holčinu jsem nezapojila. A pak myslím, že jsou tam další tři holčiny, které nesplnily vůbec to, co jsem po nich chtěla, takže ty taky nejsou zapojený, takže na to si dejte fakt bacha. Prosím vás, neposílejte znova ty e-maily, jestli jste to udělali takhle nějak. Neposílejte to znova, uděláte mi v tom akorát bordel, prostě ani se neomlouvejte, já chápu, stát se to může, takže prosím, hlavně mi to neposílejte, protože mi v tom uděláte totální bordel. Takže děkuju. A dále, hodně lidí nepochopilo, co jsem myslela, jakoby jméno na YouTube. hodně lidí se mě ptalo, ale já nenatáčím, tak tady máš jenom moje jméno ze Suska prostě. A mně nejde o to, abyste natáčeli, mně jde o to, abyste mi poslali tohleto. Tady to jméno, co máte na prostě vaše jméno na YouTube účtu. Tohle je prostě Čuča a ta má blueberry, takže ona by mi poslala blueberry a její jméno na Susku. Je mi jedno, jestli natáčíte, upřímně fakt nemůžu kontrolovat 400 lidí, jestli natáčí, a mě jedno, upřímně, jestli natáčíte nebo ne. Jde o to, aby se tam zúčastnil každý a spousta z vás nepochopila, že nemusíte natáčet, prostě jenom jde to, abych tam měla dvojí kontrolu. Takže prosím, nevadí, že nenatáčíte, můžete se zapojit i tak, prostě jenom potřebuji to jméno, se kterým píšete prostě komentáře. Tak a hodně lidí se mě ještě ptalo, jak dlouhý má být ten příběh. Já jsem to dopsala pak do popisku, ale očividně si toho lidi nevšimli, takže určitě zkontrolujte, než budete natáčet něco, tak určitě si zkontrolujte ten komentář, nebo ty komentář, popisek. Tady. Tak. Teď jsem to psala teda, má to být 5 až 10 minut maximálně, protože nám určitě přijde spoustu videí a kdyby to mělo mít 20 minut, tak to bude šílený. Je to v informačce, takže pokud to bude mít delší, tak budeme tolerovat dvě minuty, nějak okolo, ale prostě možná i těch spíš, jako dejte to do těch 10, protože to bude fakt náročný kontrolovat, takže zkuste se dodržovat ten čas. Jestli to bude mít 20 minut nebo 30, tak to se omlouvám, ale to dosuďuji, že nezapojuju. Protože nejsem magor s proměnutím, ale už jenom, že za pár hodin mi přišlo 400 e-mailů, že se zapojujou do losování, tak to je šílený. A co teprve přijdou, kolik přijde těch... I kdyby přišlo prostě jenom čtvrtka toho, co mi napsalo, tak už je to šílený, protože to bude prostě, to zabere tolik času, že to není ani možný. Pak se mě lidi ptali, jestli z jaký
jako MV a tohle z jaký hry, nebo odkud můžou být nahrávky. Tak nahrávky chci jenom ze Saska a Star Stable Online. A taky se mě lidi ptali, jestli můžou natočit to video mobilem, jako ten příběh. A já se omlouvám, ale když nám přijde nějaký video, který bude natočený mobilem, jako SSO bude natočený mobilem, a celý to video prostě bude mobilem natočený obrazovka, tak věřte mi, že už z začátku to na nás nebude mít dobrý dojem a už se nám na to nebude chtít koukat, protože přece jenom je to prostě takový, takhle jednoduše, hodně lidí mi taky psalo, že to je docela nefér, ale jde o to, že je tady i ta losovací soutěž, ale musíte to brát tak, že v životě někdo má a někdo nemá, někdo umí, někdo neumí, někdo umí stříhat, někdo neumí stříhat, někdo umí hrát fotbal, někdo neumí hrát fotbal a bohužel tak to je, takže bych byla ráda, kdybyste si na tohle nestěžovali, ale nebyli kvůli tomu smutný nebo naštvaný, ale prostě takhle to je. Že třeba se vám podaří v losování. A to by bylo všechno. Pokud náhodou ještě jsem na něco zapomněla, tak kontrolujte ten popisek, než budete něco natočit, kontrolujte popisek u té soutěže, protože tam to budu vždycky obnovovat, kdyby náhodou něco. Tak já se tady s vámi loučím, přeju hodně štěstí a jsem ráda za tak velkou účast, je to šílený. A já se s vámi loučím a zatím čus!